Sněhulák Míša. Medvídek Míša si přál být sněhulákem. Pyšně by stál na zahrádce a vůbec by mu nebyla zima. Kdybych byl sněhulák, vysvětloval ostatním hračkám z dětského pokoje. Všechny děti by se na mě chodili dívat, tancovali by kolem a vyprávěli by ostatním dětem, jaký jsem prima kamarád. Kolem krku by mi uvázali vlněný šátek a místo nosu bych dostal mrkev. A do ruky dědečkovu hůl, to by se mi moc líbilo. Míša popošel k zrcadlu a prohlížel si svůj malý černý nos, který připomínal knoflíček. Byl to moc hezký nosík, ale Míšovi se nelíbil. Takovýhle nos, co vypadá jako knoflík, je na nic, stěžoval si medvědovi v zrcadle. To sněhulák, ten má, panečku, nos. Krásné veliké mrkve si každý hned všimne. Každý mu ji pochválí. Svítí oranžově do dálky jako žárovka v semaforu a určitě nikdy nedostane rýmu. A tak se jednoho studeného zimního dne Míša vydal ven, sněžilo a zahrada odpočívala pod bílou sněhovou přikrývkou. Brr, to byla zima. Míšu však nic nemohlo zastavit. Prohledal dům a našel všechno, co sněhulák potřebuje. Kolem krku si ovázal teplou proužkovanou šálu a do ruky popadl hůl. V druhé ruce svíral velikou mrkev a lepící pásku. Však on tím sněhulákem přece jen bude. Zvládne to snadno, nevěříte? Zastavil se uprostřed zahrady a chytal do tlapek sněhové vločky. Miluju sníh, volal na červenku, která se na něj přiletěla podívat. Se sněhem se dá užít spousta legrace a už si motal kolem hlavy pásku a lepil k nosu mrkev. Nebylo to lehké, ale zvládl to. Postavil se pěkně rovně, do ruky hůl a ani se nehnul. Nevypadá jako opravdový sněhulák. Bylo mu báječně. Děti si ho určitě za chvilku všimnou a přijdou si za ním ven hrát. Nemohl se dočkat, jak se dětem rozáří oči, až ho najdou. Minuty ubíhaly a nikdo nešel. Děti se doma v teple dívali na televizi. Sněhuláka za oknem si vůbec nevšimli. Míša však nestrácel naději. Sněhuláci se hned tak nevzdávají. Z oblohy se tiše medvídkovi na kožich snášel sníh. Dírou v plotě se za Míšou do zahrady protáhl pejsek Hafík a začal na něj dorážet a štěkat. Haf, haf, rámusil Hafík a běhal kolem Míši jako divý. A skákal mu na nohy. Ne, nedělej to, Hafíku, bránil se sněhulák Míša. Znervózňuješ mě a když budu nervózní, roztřesu se a když se roztřesu, upadnu. A když upadnu, přijdu o svůj nos, dávej přece pozor. Hafík však sněhuláka Míšu neposlouchal. Našel kost a utíkal si ji do své zahrady zahrabat do sněhu. Míša posmutnil, tak Hafík si s ním nechce hrát a dokonce si ani nevšiml jeho nosu. Nepochválil mu ani nos, ani pruhovanou šálu. Neřekl vůbec nic a to umí Míša tak krásně sněhulákovsky stát a mrkev mu svítí do dálky. Takhle si to medvídek nepředstavoval. Jako další objevila sněhuláka na zahradě kočka Micka, která si vyšla protáhnout tlapky. Míša ji opravdu překvapil. Hrrr, hrrr, zapředla Micka rozhovor a otřela se Míšovi kolem nohy. Nedělej to, Micko, polekal se Míša. To lechtá, když mě budeš lechtat, roztřesu se a když se roztřesu, upadnu. A když upadnu, přijdu o svůj nos. Micka však sněhuláka neposlouchala. Vítr honil po zahradě sněhové vločky a kočka se za nimi rozběhla. Chytala je do tlapek. To bylo něco pro ní. Míša se za ní jen strápeně díval.
Micka si s ním taky nebude hrát a že má Míša krásný nos a barevnou šálu a že vypadá jako opravdový sněhulák, to jí ani trochu nezajímalo. Sníh se sypal a sypal, až Míšu málem celého zasypal. Sněhulák se roztřásl zimou. Lepicí páska se mu rozmočila a krásný oranžový nos se skutálel do sněhu. Začalo se stmívat, sluníčko zbarvilo na západě oblohu do červena a všichni už byli doma v teple. Jen malý nešťastný sněhulák stál ještě venku a bylo mu zima. Taky by šel rád domů, ale copak sněhuláci chodí? Za chvíli bude čas k večeři, pomyslel si Míša a zakručilo mu v břiše. Sebral ze země mrkev a zakousl se do ní. V tu chvíli se otevřely dveře domů. Micko, Micko, pojď už domů, volala maminka. Míša zavětřil a v nose ho polechtala vůně čerstvých topinek s máslem. Co vlastně večeří sněhuláci? Míša si nějak nemohl vzpomenout, že by med? Tak si myslím, zabručel si medvídek pod vousy, že jako sněhulák asi roztaju. Rázně sevřel v tlapce hůl a mašíroval za Mickou po zasněžené pěšině domů. Ze stromu slétla červenka a pustila se do zbytku mrkve, kterou jí Míša nechal na sněhu. Tou dobou se už medvídek hřál doma u kamen. Jaké to je být sněhulákem, zeptala se ho panenka Alenka. Sama by se do sněhu neodvážila. Docela to ujde, odpověděl Míša, ale jako medvědovi je mi tepleji. A taky bych měl nerad každý den k večeři svůj vlastní nos. Topinka s máslem je lepší a když je na ní i med, to je dobrota nad všechny dobroty. Ještě v noci se mu zdál o sněhulácích, kteří celé dny stojí na mrazu. Ráno byl rád, když se probudil jako medvěd. To je konec dnešního čtení.